Když se hraje zodpovědně dozadu, dá se porazit kdokoli. Samozřejmě s dobrým golmanem. Ty vole, co ty seš za sněhuláka? Tebe staví až na jaře, ne? Z těch sraček, co vám stečou dolů stater, vole! Třetí golman na led. Kde je třetí golman, kurva? Pasekar, kde je do prdele pasekar? Pasekar neprišel.